Nesrážejme si sebevědomí, které máme už tak dost pochroumané. Ano, byl to riskantní podnik. Začátky byly hodně těžké. Také proto, že jsme dostali do vínku i území, která jsme nechtěli, ale protože jsme byli na straně vítězů, na obezřetnost prezidenta Edvarda Beneše mírotvůrci nedbali. Byli to přece Václav Havel a Dalaj Lama a také pan Jiří Brody. Zvláštní přidělenci hloubají, kdo je přidělí, vědí, že účel světí prostředky, kdo však světí účely, dokonce ani velvyslanec neví, kdo jej velvyslal. Úspěšná politika, domácí i zahraniční, uvědomělé politické vedení předpokládá souhlas občanů v hlavních názorech a v hlavním směru politického počínání. Opravdové demokracii nestačí instituce, ona potřebuje lidí živých. Má dnešní mise je výjimečná v několika ohledech, především proto, že za chvíli, za několik momentů ocením muže, jeho životní příběh je učebnicí moderních dějin této země a je také výjimečná, co se týče okolností, protože normálně Olomoucká akademie dává, propůjčuje akademická ocenění v barokních sálech olomouckého rektorátu, ale jak tak koukám, na Staroměstské náměstí se vleze více lidí. A navíc génius loci tohoto místa je unikátní. Vážený pane Jiří Brady, dovolte mi, abych ocenil vaši neúnavnou osvětovou činnost o hrůzné pravdě holokaustu. Vážený pane Jiří Brady, dovolte mi, abych ocenil vaši pomoc této zemi po roce 1989 a dovolte mi, abych ocenil vaši obhajobu lidských práv. Univerzita Palackého a spolu s ní většina ostatních českých vysokých škol, jejich zástupci stojí na tomto pódiu, se usnesli, že pan Jiří Brady zasloužil se o dobré jméno této země ve světě. Musí mít štěstí, ale tomu štěstí musíte pomoct. Nesmíte se vzdát. A já jsem měl to štěstí, že jsem nedostal medaili. Takže a to, co se stalo, to nikdo nedovede si představit, protože ani já nejsem žádný efekční. Ale jsem rád, že jsem mohl demokracii pomoct, protože to se nejedná o mě, to se jedná o demokracii. A jak je... že demokracie žije. A my se pyšně díváme na Českou republiku. Já jsem byl v loni odhalení prezidenta Havla ve Washingtonu a byl jsem opravdu pyšný. A doufám, že v budoucnosti se něco podobného stane. Takže vám ještě jednou děkuji, abych vám rád ukázal, jaký štěstí mám. Já zde mám svoji dceru a 2 syny. Manželka je tady, takže opravdu...